Zdravím všechny milovníky ušáčků a vítám vás u dnešního videjka. Už se pomaličku a jistě blíží Vánoce a určitě vás napadlo, co by si přál váš králíček pod stromeček. A tak tady pro vás máme videjko jako inspiraci na dárečky. Tak jdeme na to! Vánoční relaxace. Pokud byste chtěli pořídit nový pelíšek, tak vánoční lenoška je to pravé. Měkký polštářek je vhodný na lenošení do domečku, výběhu, klece nebo do přepravky. Zkrátka kamkoliv si bude králíček přát. Tyto válečky po stranách simulují ležícího mazlíčka. Je to inspirováno ze života králíčků. Ti totiž rádi lehávají vedle sebe pro pocit bezpečí a ochrany. Sada lenoška a senopytlík. Kouzelný les. Co může být lepšího, než aby nám to v domečku hezky ladilo? Tento roztomilý design se bude líbit jistě vám i vašemu ušáčkovi. Senopytlík můžete zavěsit na stěnu klece či výběhu. Drží tvar a snaží se o udržování čistoty v domečku, protože snižuje množství vypadávání sena. Hlavolam vánoční les. Králičci milují schovávačky a tato ve vánočním provedení mi přijde naprosto rozkošná. Obsahuje 6 smrků a má tematické gravírování. Podporuje pohyb, rozvíjí inteligenci a hlavně zahání nudu. A pokud chcete s králičkem odpočítávat dny do štědrého dne, pořiďte mu tento úžasný adventní kalendář. Sváteční mlsání. Kdo by nechtěl ochutnat vánoční stromeček? Určené pro králičky či morčátka, kteří jistě ocení okusování vlastního vánočního stromečku. Vánoční ozdoby jsou ňamky, které můžete pověsit i na váš opravdový stromeček. Váš králíček bude mít z toho jistě radost. Vánoční kolekce punčocha. Tuto krásnou punčušku můžete králíčkovi pořídit buď pod stromeček nebo k Mikuláši. A co se v ní ukrývá? Můžete se těšit na vánoční sušenky, baňku na okusování a na malý dáreček pro vás. A tím je tento rozkošný přívěšek s králíčkem na klíče. Na tomto kanále již videjko na téma králičí Vánoce máme. Nezapomeňte se na něj podívat. A to nejlepší nakonec, něco pro vás. Pokud byste si chtěli udělat radost, možná by vás mohla zaujmout vánoční baňka s králíčkem. Ta by neměla chybět na stromečku pravého milovníka ušáčků. Dále placka Jsem král, kterou si můžete připevnit na baťoch či tašku. A nebo tyto rozkošné a originální pohlednice. Je jich více druhů a navíc koupí přispějete částkou 15 korun na azyl Králičci v nouzi. Poslední dobou jsou velice oblíbené naše mystery boxy. Co se v nich skrývá, logicky neprozradíme, ale můžete se těšit na 3 věci. Na dáreček pro vašeho mazlíka, hračku či jinou králičí potřebu, poté zdravé mlsání a nakonec něco malého pro vás. Pro pravého králíčko mila. A to je konec dnešního kratšího videjka. My vám děkujeme za like, nějaký hezký komentář a užijte si ty pravé králičí Vánoce. Tak zase někdy. Ahoj!